Do malé oblasti udaří neobvykle velký počet blesků. V důsledku toho mohou vzniknout masivní požáry. To bude jako to video toho chlapíka, který ho trefil ten blesk třikrát. Vy víte, o čem mluvím, taky to můžete hodit do komentářů, díky, jste zlatíčka. Okej, ale pokud jeden udeří sem, druhý sem a třetí sem, to už neberu jako malou oblast. To je třetina mapy. Squint, někdo dodělal tu munici, můžeš si ji vzít? Okej. Tady pro ní. Kde jsou ti hulváti? Ještě si dávají na čas. Bysme tady měli udělat dálkově ovládaný dveře, a když nějaká skupina nějakých šmejdů půjde okolo, tak na ně vypustíte mechanoidy, ať se o ně postarají místo nás. Jo. Dva grizzly šmejdi. Ale ty blesky netrvaly dlouho, ale musím říct, že děsivý teda byly. To vypadá, jsem bouchnul. A ještě, že to nebylo na nějaký z našich nových domečků. Jo. Zase to zasněžilo, už byste ani neřekli, že tady bývalo jezero, co? Tak jo. Pickle se teda namákne, já nevím, kolik takový média může vážit. Izáku, než nám zdrhnou. Oni mají blouda, okej. Okay. Pojď s nima slovíčko. Fajn. Hele, my můžeme dokonce koupit blood. Chceme blouda? Chceme bizonici? Oni chtějí ale kožešinu, heleme se na to. Lehká je vaše, vlčí je vaše, kočkovitá je vaše, vlna je vaše. Vaše. Protipožární dělostřelecký granáty jsou vaše. Mají zájem o ledvinu a játra, jo? Heleme se na to. Prodávají spacák z ďáblova vlákna. To můžeme dělat s takovým bloodem. Na tomto zvířeti se dá jezdit. Okej, okay, mohli bychom začít budovat karavany a cestovat. Dejte mě... Samec 10. Okej, okay, máme blouda normálně. No hele, na tebe, fešáku. Vítej. Okej. Okay. Absolutně netuším, kde budeš spát. Absolutně netuším, čím tě budeme krmit, ale vítej, fešáku. Tomber, můžeš... Nelze ho dovést. Okej. Mě zajímalo, jestli na něm můžeš jezdit. Počkej, někde jsme tady měli tu ceduli. Namontuj ji. Sem. Zavřeme tuhle branku. A uděláme zónu. Ne, nemůžeme. Tohle ale malý pro mazlíčky. Nemyslím, že blood je malý mazlíček. OK. Tohle je pro velký zvířata. Nějaký korejtko. Takhle. Nemáme dříví, vole. Máme mramor, ale udělejme to z mramoru. Let's go! Tam to zmizelo. OK, tady. Ono totiž, já jsem to překlikl na dřevěný a hledal jsem původně tu mramorovou ikonku, ale ono to bylo samozřejmě změněné na to dřevo. Chci tím říct, že to byla moje chyba, ano. Překáží větrna, Ježíši Kriste. OK, tím pádem, když už to jednou překáželo, znamená to, že jsou navždycky rozbitý. A budeme muset postavit nový. Jako naštěstí nějaký komponenty máme, jo, ale... OK, jednu z nich to fixlo, druhá vypadá, že je navždycky chcípla. Co se dá dělat? Takový je život. Tombert, postav to. Kde je blood? Počkej, kde je blood? OK, odveď blooda. Hezky do jeho ohrady. A já nevím, můžou bloodi žrát rejži? Protože my máme 400 rejže. Takže pokud bude blood ochotný žrát rejži, tak myslím, že si mu tady bude žít dobře. Podívejte se na to, no není to fešák, a koukejte na něj. No jo, hele, moje stříbro. A OK? Chudáčina. Oh.
bychom měli postřílet a všechno si vzít. Tak, otáhni sem Blooda. A podívej, ještě Bloodovi musíme zařídit nějaký papání, jo. Kde je stříkač, kde je stříkačka? Tady je, koukejte na ně. Tak jo. Můžeme... chtěl jsem říct, můžeme si to dovolit, ale nevidím tady žádný zpracovaný maso. Kulovení toho taky tady moc není. Tak mákni na tom. Fakt? OK, minus 25, víte co? Respektuju, OK? Respektuju. Mějte se a přeju příjemnou cestu. Spal na zemi, spal v kladu. Pekl, všichni to máme těžký, OK? Priorita. Kriticky důležité. 150. Naplnit, až to bude polovině. Rýže. Tak, může to Tomber teďka doplnit nějak? OK, musíme to vyhlížet, jestli tam tu rýži dají, nebo jestli se na našeho Blooda vykašlou. Tohle je rýže, že jo? Rýže, dobře. Je to povolený, tak uvidíme. Tomber rozbil další židle. Nebo OK, aspoň jí poškodil. Kéž bych mohl říct, že jsem překvapen. OK, dejte mě chviličku. SMSka byla zodpovězena. Puste mě na ně. Zase jsi rozbil prdel. OK. Spadl ze židle, dobře. Pohmožděnina, krát 4. Zranění výbuchem to ještě zminula, myslím. Nebo to jsou fragmenty dřeva? Ne. Helejme se, to jsou fragmenty dřeva. OK. Takže má v trupu 4x pohmožděninu, třísky, zlomil si hrudní koš, a má pohmožděnou pravou nohu, 4x si zlomil pánev a má třísku v prsteníčku pravý nohy. A ještě u toho zranil Kastamose. Víte co? To ale sedí. To jsem přesně. Normálně ani nevíte, jak moc se v tom vidím. O, lidi, ty stavby nepokračují tím tempem, který bych chtěl. Já si uvědomuji, že to je primárně proto, že nemáme dřevo, jo. Ale to, že nemáme dřevo, je znepokojující. Okej. Všechno prosím pokácet. Všechno tady musí chcípnout. Kdo je náš primární kácejník? Pickle. A Pickle kácí, dobře. Tak jo. Hlavně, že dělá, co má dělat. Tombert. Tombert, můžeš se prosím tě ošetřit? Ne, Michi, koho zajímá Michi? Tombert, já. Já, jenom já, OK? Ošetři se ty diletante. Kdo se nám zase hroutí? Izák, proč? Příšerná ubytovna. Smíř se s tím, ty mimino. Co ti na to říct? Já s těmahle lidma už nemůžu, OK? Bylo mě tak mnohem líp, když jsem to byl jenom Lacey a já. S naším malinkým pižlavým makarovem. Michi, prosím tě, udělej nějaký ty batohy. Snad si je poberou. Snad jim to nebudu muset přiřazovat jeden po druhým. Já... Uklidňuje cíl A. Kdo je to cíl A? OK. Uklidňuje Jiru. Dobře. Teďka ještě prosím... Já už jsem myslel... OK, můžeš mě říct, jak ho uklidňuješ? Takhle se uklidňuje. Každá bytost mužského pohlaví cítí nával strachu a hněvu. No to je výborný, protože už teďka nám tady všichni chlapy nevyšilují, že jo? Chlap, když dostane chřipičku, be like. Ne. Ne, OK. Ne.
Po třetí už ne, ok? Po třetí už ne. Žádný do třetice všeho dobrýho. Kvalita ošetření, 36, dobře. Ošetři tu ránu, proč ošetřuje všechny kraviny okolo? 15. 36 bylo pro tu ránu, no dobře. Pickle má plné zuby této komunity. Rozhodl se odejít a najít si lepší život někde jinde. Můžeš se ho pokusit zadržet. Tak hádám, že Pickle Hold nepotřebuje svoje orgány, co? To je v skutku zajímavý, hele. To je v skutku zajímavý. Žádný takový. Koukej mazat zpátky. Pádej do té basy, ty zmetku. Vězeň. Vzdor 15. Tomer může opět chodit, za jakou cenu? Ta imunita prostě nenabíhá dostatečně rychle, ok? Je to, co říkám. Samozřejmě, že Squint, od který potřebuju vzít ten nesmysl, zase vyšiluje, takže ji nemůžu ovládat a vzít jí ten nesmysl. Squint, přestaň vyšilovat. Dobře. OK. Mně úplně jedno, že máš plný inventář. Ne, ani na mě nemluv. Zahoď ten svůj debilní hipster šátek. Zahoď tohle. Okamžitě si nasaď ten opasek. Výsadba stromů, chvála bohu. OK, Pickle vyšiluje. Kdo bude náš alternativní lesník? Práce. Lesník, OK. Myči. Teďka. Zóny. Pole. Bam. Chtěl jsem jedno. Dobře, nezasahuje to do těch turbín, to rádi vidíme. Takže zabijeme tohle. A teďka. Rostlina. Strom, prosím. Kdo je pěstojt? Já. špatný zprávy. Jira bude taky pěstovat, ok? Potřebuje dovednost 6, já nemůžu. Isaac má 6, dobře. Padej si pro ten nesmysl. Je možná malá šance, že bychom dostali tu imunitu, ale... Já ti nevím, čeče. OK. Mimochodem, zdá se mě to nebo vůbec nehraje hudba. Dejte mě chvilička, udělám save a load. OK. Uvidíme, jestli to něco spravilo. A? Už něco slyším. Prosím tě. OK. Padej chrápat. Jira tě nakrmí, Jira tě umije, dobře? OK. Nelze svádět, to jsem ani nechtěl. Nemůžeme ho umýt ani nakrmit, protože on měl podvýživu. A? Tak už, on už se někde najed, dobře. Mohli bychom to dohnat? Gnukfure, máš u sebe nějaký lékárničky, máš? Krista se nám pochočila. Skvělý. Gnukfure ale nemůže být doktor. Squint, ty jsi poblíž, máš u sebe lékárničku. Kdy to půjde opečovat?
za 1 hodinu. Squint, pojď sem a čekej. Ať jsi připravená, jo? A. Dobře. 37%? OK, Squint, OK. To je sice pěkný, ale já toho taky potřebuju, OK? Hele, to bychom možná mohli pro jednou dohnat. Vězni zorganizovali útěk, nějak se jim podařilo překonat zámek na dveřích a dostali se ven. Pickle. Pickle, ty parchanté. Koukej toho nechat. Takhle. Takhle teda ne, jo. Kastamosi, co to máš v prackách? Co děláš s tím debilním kyjem? Co jsi nějaký unga bunga? Okamžitě to zahoď. OK. Pickle jde vůči nám, tohle není dobrý. Kastamosi, brokovnice. Nenuď mě to dělat, Pickle. Nenuď mě to dělat. Já jsem to nechtěl udělat. Já jsem nechtěl. Ty vole. Taky to pěkně schytal. OK. Plán do budoucna. Nenechávat zbraně v bezprostředí věznice, OK? Začínám si všímat, že to možná není ten nejchytřejší. My nemáme téměř žádný bylinky na léčení. Začínám si všímat, že to není ten nejlepší nápad, co jsme kdy měli. OK, to bychom mohli dohnat. Co dělá Isaac? Klízí rýže. To je, OK, ne... Povolit sekání, OK, můžeme jí sklízet, ale nezasejte novou. OK, Isaac může dělat ty stromy, dobře. Prosím tě, aspoň pár jich tam hoď, hoď tam aspoň dva. My nemáme žádný dřevo, co? Paráda. Co dělá Mitchy? Mitchy jde papat. Hele, OK, krmíme Blooda, dobrý vědět. Co dělá Squint? Konzumuje rejži. Co dělá Gnukfur? Gnukfur, nejseš ty výzkumník? OK. Můžeš mi říct, proč děláš něco jiného, než vyzkoumáváš? Tombard, jak jsi na tom? OK, jsme v tom bodu, kdy žereme syrovou rejži. To není ideální, co si budeme nalhávat? Jak jsi na tom, chlape? Jako doháníme to, jo? Jako nějakým tempem se nám to snaží dohnat. Ona se mu infikovala, ta rána, která se mu způsobila tím, že rozsednul tu židli. A infikovaly se mu ty třísky, co se mu dostaly do těla. Tenhle člověk je beznadějný. Tak, prosím tě, co málo u vás? Já vím, že nejseš ta nejlepší kuchařka, ale co se dá dělat? OK, Blood si žije spokojeně, to máme rádi. Vadí mu zima? Žádný povolený výběh. Co je podle vás tohle? Odveď Blooda.
Blood si bude žít vevnitř zmyči, no. S tím, že taky přemontujeme tenhle nesmysl, ať Blood může papat nějak. Okay. Děkuju, Isaacu. Doháníme to, ale bude to jen tak. Teoreticky by měl přežít, i když umře, což je nejlepší věta, co jsem kdy řekl. Protože má ten opasek. Squint, pojď. Proveď vizitu. Nevím, jestli takhle probíhá vizita, ale dejme tomu. OK, vizita končí, jdeme ošetřovat, jo? Máš ten opasek, že jo? Máš ten opasek. Protože já si nejsem úplně jistý, jestli tady to doháníme, čeče. Já si mezi náma nejsem úplně jistý. Jestli jo, tak to bude svinsky těsný. 96 versus 95,5. 97 versus 96. On zkonzumoval ten opasek. A vrátilo mu to čelist a ruce? Helena se! Kdo by to byl čekal? Okej, já jsem čekal, že ho to vrátí v nějakým extrémně mizerným stavu. Ne, že ho to dá dokupy, hele. Hej, let's go. Víte co? To bereme. Okej, tak ještě, že někdo přitáhnul ten opasek, ne, že ne? Okej, to možná bylo trošku antiklimaktický, jenom jsem rád, že jsi naživu, ty pitomče. Ukradl ti zase někdo bouchačku, protože nebylo by to poprvé. Hele, ty musíš zapomenout na ten kvér, okej? Okay? Kde seš? Jenom na něj možná nemusíme zapomínat v našem mrazáku. Blup. Bereš munici? Bere munici, dobře. Tak jo, hele. A odteď se vyvarovat všemu, dobře. Odteď s chirurgickou přesností se vyvarovat všem typům rizika. A doufám, že se Pickles pamatuje. Protože nerad bych mu odňal. Proč tady jsou hovna? Nerad bych mu odňal jeho orgány. No dobře. Toto teda spějeme. Budíček. Policejní tonfa. Krátkej look. Potřebujeme, aby přišel nějaký Unga Bunga, koupili od nás ty ikvy a tady ty nesmysly. Což mě přivádí k tomu, že... Kde ono je to? Kde je ten obchodní bazmek? Doplňky? OK. Potřebujeme komunikační konzole, aby jsme to mohli používat. Raz, dva, tři, okej, okay, 7, protože chybí Pickle. A jo, prosím tě, Izáku, ty to postav. A ten maják by ve skutečnosti měl jít potom sem. Ať může brát to zboží z toho skladiště. A teda i sem, no. Ať s tím můžeme obchodovat, jo. Jsem si tak trošku splet, jak to funguje, ale to nevadí. To nevadí. Máme tady Blooda. Okej, okay, můžeš někoho... Můžeme je kontaktovat, ale nemyslím, že k nám někdo bude chtít jít. Dobře. Tak jo. Ale když něco bude prolítat kolem, tak už je můžeme kontaktovat. Což je pro nás teďka to hlavní. Gargulantní semínko, okej. Okay. Hele!
mohli by v těch vlastních zvratkách tam zdechnout, co? 100 políček, to je kolik? Nějakou zeď, jakoukoliv zeď. To je sem. Takže v poloměru by to bylo nějak tak, takže akorát to tak nějak míjí naši kolonie. Lohoce celou zdravo, paráda. Takže zatím je nemusíme řešit. To má zase za problém Kastamos. Vzmuž se, ti povídám, jo? Ano, uvědomuji si tu ironii toho, dobře, ale vzmuž se. Ha, prosím. Máme nějaký dříví? Hele, něco se tady válí. OK, máme 14 dříví. Potřebujeme víc lesníků, dobře. Ten na to nikdy nebude mít čas. Proč je Squint lovkyně jenom na třetí prioritu? Tak by to jako být nemělo. Okay, když najde čas. Tady je nablito? Co je tohle co? OK, netuším, už jsem myslel, že nám někdo blije na naše budoucí stromečky. Tady se válej kudle. Víte co, pokud přijde čojka, tak jsme v hajzlu. Pokud přijde čojka, tak nás zavře. Další raid nebudou prasáci z frakce Squad Pick Concord, ale prostě to budou agenti čojky. Nehorázný. Nasazuje si tuniku z látky, dobře. Povoleno. Může být. Konzumuje prosté jídlo, když jinak nedáš. Nakliknul já jsem nový výzkum, nebo jsem idiot? Nebo jsem kretén? Bioplastika. Nemocniční lůžko. Jo, protože já koukám, tak lepší nemocnice s tím, jak často tam naše postavy končí, je něco, co budeme potřebovat. Kde je potom ale výroba medicíny? Produkce lékárniček. Na to potřebujeme produkci léčiv. Chyba není na vašem přijímači, dejte tomu chviličku. Geotermální elektrárna, dobře. Produkce léčiv. OK. Piko, proč si myslíš, že mě zajímá tvoje sklíčený bloudění, ani nepatříš k nám? A přišli nějaký kamarádi? Přišli kamarádi, ale nemyslím, že to jsou obchodníčci. Se serou se baví o zvířatech. Vibir. If. Trangy. Protein. Sera. Poply. Poply docela gamer. Dreeler. OK. Můžete se podívat na naše kolonie, můžete se podívat na to. Můžete se podívat na to, jak nám to tady hezky roste. Nevím, proč hraje ta akční hudba, ale dejme tomu. Co dělá Gnukfur? Hazí podkovy na Gnukfure, ty mě sereš. OK, můžeme postavit tady ty bazmekoviny. To zrychlí, to trošku zlepší to stanoviště. Rychlost práce 100, já nevím, kolik dává jeden tady ten blbec. Můžeme jich mít ale až 20. OK, stačí říct jednou, hele. Neříkejte dvakrát. Tuhle kravinku přemontujeme sem. Tomber, mohl bys prosím dělat, stejně nic neděláš, ty diletante. Nikdy nic neděláš, je ten problém. Parej. OK. Takže každý přidává plus 1. Dobře. Takže, OK. Začínám si všímat, že tohle není možná úplně elegantní. Oni potřebují zlato. Tak tolik mít nebudeme stejně. OK. Tak to je spíš něco do budoucna. Kolik máme zlata? 5. Takže nemáme ani na jeden, dobře. Rychlost práce 100, 101, 102, 103%, OK, tak.
Malinko to přidá. Ale okej, takže když budete jich mít 20, tak můžete mít až 120 rychlost práce, hele, to není špatný. Gnukfur, náš oblíbený gigolo, si buduje jeho intelekt, paráda. On v tom není nejhorší, co? To je žlutej plamínek. Rychlost učení 50%. Takže Gnukfur není nejlepší výzkumník, ale prostě to je to, jak to tady vyšlo, jo. Fajn. Nežer ten... stříkači, nežer ten léčivý kořen. Prosím tě. Máte tady tolik rejže, co můžete žrát. Taky bychom možná mohli nějakou zasázet, proč ne? Taky bychom možná mohli něco ulovit. Nechtěl jsem to odkliknout, chtěl jsem si to přečíst, ale to nevadí. Najdeme to v historii. Každá bytost ženského pohlaví se spokojeně usmívá. Působí na ně jakési vzdálené zařízení štěstí. Nemám pravdu. Tak jo. Hele. Jaký to lampy, by pak bylo pěkný mít je tady, jenže nemyslím si, že to je aktuálně v našich prioritách. A, ale hele, obě tady ty kraviny se zpamatovaly. Jsou tím pádem ale propojený? Nejsou, že ne? Nejsou, no, já jsem si to myslel. Je propojíme. To nám dá zase nějakou šťávu. Tady všechno propojený je. Tomuhle nic nebrání, dobře. Upřímně, myslím, že další solární panely by nám neuškodily. A budeme chtít rozebrat ale tyhle ploty. Budeme chtít rozebrat tyhle pytle. Protože... trošku nám to stoupá, dobře. I přesto, že je noc, jo, a i přesto, že ty panely neběžej, OK. Tak možná na tom nejsme zase tak špatně, a i přesto, že jedna turbína není naplněná. A jedna věc. Přestaňte doplňovat to palivo, na to nemáme dříví. Na to prostě nemáme dříví. Možná to je ten důvod, proč tady ty kraviny jsou ještě nedostaveny. Ale Sparkles na to maká, hele. Jeden domeček už skoro bude. No dobře, ale to nám nějakým tempem roste. Byl bych rád, kdyby Tom Baird vysázel ty stromy. Každý rok 11. září se může každý velasit zúčastnit speciální slavnosti. Na to ještě nemáme připravený kostel. Ale někdo už ho vyčistil, koukám. OK, hele. Ty kryokomory si necháme. Kdybychom někoho potřebovali uložit do kryospánku. Ale odmontujeme je. Hemetická bedna. Tu můžeme rozebrat. Tomber, ty to můžeš udělat. A budeme tam muset navíc elektriku. Upřímně... Jak my to uděláme? Takhle? A potom takhle? Budeme tam chtít světla. OK. Starodávný barel, toho se můžeme zbavit. Ty zdi by to chtělo opravit, jako oni jsou v cajku, ale tak to není možná nejlepší. Zářící kokon asi můžeme odmontovat, třeba někomu prodáme, co já vím. Jestli o to někdo bude mít zájem. Tohle prosím odsaď odneste. Vázy můžou zůstat. Viděl bych to na světlo tady a tady. Viděl bych to rozhodně na světlo tady a tady. OK. A potom... a doprostřed dáme kule. Kostel bude místo gamblingu. Já už jsem na to přišel. Já už jsem na to přišel, bando. Já už jsem přišel na to, která bije. Tady bude pokr, tady bude jeden pokr, tady bude druhý pokr, tady bude kulečník. OK, teď se někam dostáváme. Hele, sloup ze žuly. Žulu asi nemáme, ale nějakou vyrobíme snad. Můžeme udělat žula šutry. Žulové bloky. Co máme za problém? Znecitlivější zima. Jako mrzne nám tady, no. Jira nazvala osobu jménem Tombert Jeřábem.
Ženská, uklidni se, ti povídám, OK? Odsaď pocaď. Jo, jen tak mezi náma, odsaď pocaď. OK. K tomu budeme potřebovat židličky. To jsou dobrý kasíno židle. OK, můžeme udělat mramorový židle? Ne, můžeme udělat ale látkový židle, to je dobře, protože nějakou látku máme. Kolik lidí hraje pokr? OK. Tady si všímám menšího problému, ale. OK. Když na to tak koukám, nejsem si jistý, že potřebujeme dva pokrový stoly. Možná jeden bude víc než dostačující. Můžeme ho ale nemůžeme ho vycentrovat s tímhle, sakra. Squint upadla do vražedného vzteku. Rozhodla se zabít osobu jménem Tombert, protože má velký hlad. Tombert, per, nohy na ramena, Izáku, ty prosím tě uklidni. Vybrala si pochopitelný cíl, ale sakra, to přejde. Nikdo nebude brát tyhle věci, ať si pro ně potom může dojít Squint. Bože. Okej. A měl bys jí být schopný hnedka propustit, že jo? Okej. Ženská. Co hlad s člověkem neudělá, nemám pravdu. Quinn, možná kdybys něco ulovila, tak bysme měli co jíst, víš? Možná by se měla podívat do zrcadla, proč se věci mají tak, jak se mají. OK, když na to tak koukám, možná ten Bloud nebyla ta nejlepší volba. Možná brzo budeme na Bloudech hodovat, jak to tak vidím. Proč je to lovení na dvojce? To lovení u Squin má být vždycky na jedničce. Proč jde sklízet stromy? Proč jde hrát šach? Já. Okay. Padej pro ty kvéry. Padej pro tu munici. Neodmlouvej. Ty bereš odsaď? A teprve až pak, kde jsem? Squint, jinak všechno v pohodě. Nabij na normální a padej lovit. Budiž by pak mělo být jídlo, že jo? Neměli jsme ty nouzový potraviny, to už jsme všechno sežrali. Ty nouzový potravináky. Squint, dneska koukám, není tvůj den, co? Isaac se nervově zhroutil a jde přimět vězně k útěku. Ne, nejde. On si možná myslí, že jde, ale nejde. OK, tak jde. Isaacu, ty seš ale sráč, viď? Co má pikl? Nerozbíjí tu zeď! Zajmout. Dej ho dokupy. Pěkně jsi mu to teda vlepil. Do levý paže a do levý vřetení kosti. Okamžitě někdo otáhněte tohle. A už má tak nízký vzdor navíc. Už jsme ho skoro měli zpátky. A kde je Isaac? Uklidni Isaaca, nevím co ho to popadlo. Ale víte co? Částečně to respektuju, byl to zajímavý tah, ne, že ne? Nežer to si, kam neseš to ma, proč je to maso? Proč je to maso tady? Proč to maso není tady? Suroviny. Potraviny. Syrové potraviny. Maso. Nechybí syrový potraviny, to maso je tady.
Doslova je tady, nechybí vám nic. Ok, už proto jde Izák. Já potřebujeme dostavit tyhle věci, já tím to zlepší trošku náladu, protože to, jak každý dvě vteřiny někdo vyšiluje, to nemůže pokračovat, ok? To jako pro nás není dobrý. Ok, už je to maso, kde má být? Jasně, že není. Nechybí nic! Vy si jenom myslíte, že něco chybí, ok? Všechno to je ve vaší hlavě. Ale neuklízi! Ok. Obsahuje skladiště, žádný potraviny. Žádný potraviny. Koukej to odníst do tý... Kam to neseš ty noční můro? Skvint, nepokoušej mě. Kam to neseš? Koukej to odníst do tý kuchyně. Skvint, jestli budeš držkovat, že nemáš žrádlo, protože odmítáš sama lovit. Sparkles vypomůže, dobře. Sparkles potřebuje stavět, Tombert vypomůže, ok? Tombert je debil. Kastamos vypomůže. Miluje zvířata. Mitchy vypomůže, neumí to. Tombert vypomůže. Já nemůžu. Squint, možná bys nemusela konzumovat syrový maso. Všichni byste měli mít zakázaný konzumovat syrový maso. Nebudeš žrát, Jera z toho něco uvaří, pak můžeš jíst. Dá nám to na tři jídla. Ty běž Squint něco ulovit a Jera může něco uvařit. Bože. Bože můj. Už se ztrácím i v těch záložkách. Nic tady není. Je to kvůli těmhle mechazmetkům? Měli bychom tam přijít a prostě jim hodit granáty do ciferníku? Ok, slyším zvuky lovu. Slyším pokus o lov. Já nevím, co na to říct. Tříkačka porodila. Kolik? Dva. Produkce léčiv, výborný. Refinace psychitu, ne. Produkce lékárníček, ok. Je to extrémně roztomilý, ale aktuálně máme jiný problémy, dobře. Netuším, co ty zajíci budou žrát, jo. Úplně mezi náma. Netuším, co bude Blood žrát. Netuším, co někdo vůbec bude žrát. Tak se ukaž s tou liškou. Mějte se, Branko. Budu se těšit příště.